Představuji vám profesora inženýra Zdeňka Vostrackého, doktora věd. Dobrý den. Dobrý den. Pane profesore, mohli byste nám něco říci o vaší činnosti vědecké a pedagogické? O té své vědecké činnosti vám mohu něco říci, ale více z minula, protože moje vědecká činnost byla zaměřena na oblast vysokého napětí, elektrických přístrojů, plazmatu a tak dále. Současně jsem působil externě na naší vysoké škole, která je dnes Západočeskou univerzitou, ale tato moje činnost je v podstatě teď omezená a já ji mám jako hobby, pro které hledám čas velice stěží, protože moje nové postavení nebo funkce ve Škodovce mě nedovoluje využívat ten čas na tuto činnost. Pane profesore, víme, že jste v současné době předsedou představenstva akciové společnosti Škoda koncern Plzeň. Můžete nám říci, co tuta funkce obnáší? No, to by bylo na delší povídání. V podstatě bych to přiblížil tak, že představenstvo je vlastně v dřívějším pojetí správní radou. A představenstvo má tedy za úkol řídit společnost s pohledem vně společnosti, to znamená s pohledem do institucí vládních, s pohledem do zahraničí a tak dále, ale nemá za úkol řídit operativně společnost. A to představenstvo je jakýmsi dobrým partnerem pro management, to znamená pro generálního ředitele a jeho odborné ředitele. A každá tato instituce má své poslání. A tato poslání by se měla doplňovat a být si i někdy oponentem, protože není dobré mít všechny, abych tak řekl, trumfy v jedných rukou. To znamená, management by neměl mít všechny trumfy v jedných rukou a současně, aby ovlivňoval představenstvo. Čili jsou tady dvě nezastupitelné role pro obě tyto vrcholové, pro oba tyto vrcholové orgány Škodovky. Kdybyste si měl vybrat jednu z těchto tří profesí, vědeckou, pedagogickou a tady předsedy představenstva, kterou asi z nich byste si vybral? No, to je těžká otázka. Když jsem byl do té funkce zvolen, tak jsem i byl na rozpacích, jestli na ní budu stačit, jestli mě to bude vyhovovat. A po určité době jsem si řekl, všichni se učíme novým poměrům, čili i já se snad budu schopen naučit těm novým věcem. A protože jsem ten mozek trénoval dříve vědou, takže nebyl zakrnělý, stejně jako svaly, nezakrn, když člověk cvičí, tak snad mám neskromný pocit, že jsem se tu funkci trochu naučil a že jsem snad prospěšný. Ale já bych těžko mohl posuzovat nyní, co by pro mě bylo lepší a rád bych teda prospěl tam, kde to je nejvíce potřeba. Zatím cítím, že to je tady. Ano, výborně, děkuji. A mohl byste mi prozradit, jaké přání jste měl, kým budete, jaké povolání si vyberete, když jste byl malý kluk? No tak tady je celkem možná banální odpověď. Když jsem byl malý chlapec, tak jsem měl přání jako všichni malí chlapci. Chtěl jsem být pirátem, řidičem, pilotem a já nevím čím vším. Měl jsem otce, kterého jsem měl velmi rád a ten mě jaksi posouval do trošku do těch jiných sfér. Například jsem v určité době začal se zajímat intenzivně o geologii, sbíral jsem všechny možné kameny. Studoval jsem všechno možné, ale když otci bylo 41 let, tak mě zemřel, mě bylo tenkrát 12 let. Maminka čekala navíc ještě dítě, které se narodilo 3 měsíce po smrti otce. Takže mě bych řekl, život usměrnil do určitých kolejí, které prostě vyústily do dnešní podoby. Já jsem měl jistou touhu a to bylo lékařství, tam bych řekl zůstala. A ještě bych měla na závěr takovou jednu otázečku trošičku do soukromí. Pane doktore, vy jako člověk velice vytížený prací, máte vůbec čas na výchovu svých synů, na manželku, na svoje koníčky? To soukromí, to jsou problémy dva. Jedno je hledisko času. S tím časem už nic nemusím téměř dodávat a musím s časem velice tvrdě hospodařit a učím se to. A jednou takovou pomůckou je pro mě dárek z Holandska, což je tento předmět, kterému můžeme říkat přesýpací hodiny. Oni to nejsou přesýpací hodiny, ale mají stejnou funkci. Takže když s někým hovořím, tak se ho zeptám, na kolik obrácení
těchto hodin máme problém. To je krásné. To přesypání této tekutiny trvá 2 minuty. Zpravidla mě stačí 2x obrátit a mám problém vyřešen. Je pravda, že v této funkci soukromí ubývá, protože člověk se musí stýkat s řadou lidí, jak v rámci podniku, tak i v rámci republiky, tak i se zahraničními partnery. Čili já mám povinnost se stýkat s lidmi. Tím pádem mi ubývá čas na to soukromí. Ale protože ještě před rokem jsem byl jedním z obyčejných lidí, měl jsem kamarády, kteří se mnou nekamarádili kvůli mé funkci, tak tyto přátelé mě zůstali ze zaměstnání, stejně tak, jako zůstávají přátelé z dětství. A to jsou, bych řekl, moje dobré zážitky, když se s nimi setkám a oni v podstatě kritizují třeba i Škodovku. A říkají mi to upřímně, takže to je moje soukromí. To je krásné. Děkuji vám moc za rozhovor a přeji vám hodně dobrých přátel.